Nyní si upravíme květák, úplně jednoduše. Připravíme z něho růžičky, uvaříme na skus, tak aby byl akorát. No a potom bude připraven na to, abychom ho využili buď jako přílohu k tomu hovězímu pečenému masu, a nebo abychom z něho udělali gáblík, čili tu pozdní snídani nebo svačinu, která bude pro postní dobu. To znamená, že nejprve vložíme do osolené vody květák a necháme zavařit nějakých 10 minut. A v mezičase si připravíme vídeňskou strouhanku na másle. Říkalo se tomu brezl v němčině a možná leckdo si uvědomí, že se strouhance v takové lidové řeči říká brezle. Nepochybně je to tady z toho. Takže si dáme jenom kousek másla rozpustit a běžnou strouhanku, tak jak si ji připravíme doma nebo třeba koupíme, tak nasypeme na to máslo. A pokud mohu radit, tak nešetřit máslem, raději, ať je to takové trochu masnější, ne úplně suché, je to vynikající k tomu květáku. Květák, který jsme uvařili tak akorát podle naší chuti, můžeme připravit jako samostatné jídlo, takže si i dáme jednu nebo více růžiček a zasypeme opečenou strouhankou s máslem. Samozřejmě, že ten, kdo by chtěl trošičku méně dietně jíst, tak si ještě na to může dát kousek másla. Když je ten květák takovýto horký, tak se to krásně rozpustí a je to nádherná chuť, jednoduchá a přitom docela gurmánská. Velice typický je pro vídeňskou nebo vůbec rakouskou kuchyni linecký koláč, jak naznačuje název, pochází z města Lince nebo se alespoň s ním spojuje. U nás je také velice známý, ale my jsme si připravili variantu těsta, která je přeci jenom méně obvyklá a byla spojena s takovým tím šlechtickým prostředím nebo s tím zámožnějším měšťanstvem. Protože kromě standardních ingrediencí, jako je máslo, mouka, vajíčko, tak v tom je nastrouhaná pomerančová kůra, je v tom polovina pomerančové šťávy a je v tom také citronová šťáva. To všechno se tedy smíchá a upeče se v různých variantách jako mřížkový koláč nebo třeba jako vrstvená slepovaná kolečka a podobně. My si ho připravíme s meruňkovou marmeládou a velice jemně to posléze zasypeme jenom mandlovými lupínky, tak jak zase těm vrstvám společenským, o kterých si povídáme a které představujeme prostřednictvím jídla, náleželo. Tak, teď ho dáme do trouby na chvíli před pec.
takovou zvláštností, kterou jsme si dneska pro vás připravili, zvláštností, která se u nás kdysi dělávala, je černý kořen. Je to originální název, v 19. století je ještě i v českých kuchařských knihách, posléze z paměti zcela vymizel. Ve Vídni ale do dneška takový salát můžeme najít relativně běžně. Jde o to, že kromě toho, že má tu černou slupku, tak je potřeba jej oloupat. A když se krájí za syrova, tak pouští mléko, tak jako pampeliška, a ta barví na černo, takže je to vlastně dvojnásobně černý kořen. My jsme si samozřejmě černý kořen připravili předem, oloupali, vymočili v octové vodě a posléze uvařili opět na skus. No a teď bychom ho měli připravit jenom se smetanou nebo napůl se smetanou a majonézou, tak jak to bývalo v těch starých receptech. Uděláme z toho takové jednoduché špalíčky. Takhle vypadá úplně jednoduše s prostými chutěmi černý kořen. Chuťově připomíná trochu chřest, můžeme ho ochutit koprem, jak bývá zvykem dnes ve Vídni, ale můžeme tam dát třeba i petržel nebo pažitku a můžeme ho jíst k hovězímu masu, k vepřovému pečenému, můžeme ho jíst i zcela samostatně jako studenou večeři. Taková zvláštnost na nějakou úřednickou svačinu nebo na lehkou večeři je i v tom našem industriálním prostředí ovlivněném vídeňskou kuchyní vepřový sulc neboli rosol. Prodával se běžně i v takových průměrných restauracích ve Vídni a je v kuchařských knihách. My jsme ho připravili na libovo, jak by se řeklo, aby nebyl až tak moc nezdravý, protože víme, že dnes se dbá trošičku na linii, je z čistého masa, nicméně důležité je, že tam zůstaly trochu kůže z kolena, které bylo základem, protože bez toho by to nerosolovatělo a nebylo by to ono. Takže pokusíme se sulc vyklopit. Vážení přátelé, kteří jste s námi zůstali až do konce, děkujeme mnohokrát za pozornost, kterou jste věnovali naší ukázce vídeňské kuchyně z doby Paula Kuplvízera. Věřím, že alespoň něco z toho vás zaujme a rádi byste to ochutnali. Takže vám přejeme dobrou chuť a naschledanou.